Víte, je to zvláštní. Natočil jsem skvělé filmy, dobré filmy, špatné filmy, hrozné filmy. Ale vlastně na tom nezáleží. Jde o tu radost být na place a dělat svoji práci. A hlavně uniknout skutečnosti. Stát se někým jiným. Neřeknu vám, jestli jsem radši točil Tarzana nebo Siciliány. Třeba nedávno jsem točil francouzský film Život nikdy nekončí se Sophie Marceau. Malý film, ale skvělý scénář. Radost je v tom, že můžete dělat to, co máte rád, stát se někým jiným. A potom všem, pak už se většinou nedívám na filmy, které jsem točil. Když ano, tak je to třeba kvůli tisku, abych měl představu, protože od scénáře po natočení se může film změnit. Když jsem na plátně, dívám se většinou na podlahu. Nerad vidím sám sebe, protože to nejsem já, vadí mi to. Hmm. Ale kdybych se vás zeptal, nikdy jsem neviděl žádný váš film, který byste mi doporučil? Doporučil bych film, nevím, jestli jste ho viděli, to italský film jménem Nirvana. Natočil ho velký režisér Gabriele Salvatores. Ten taky natočil film Mediterráneo, za který dostal Oscara. Je to velmi zvláštní film, science fiction,